dobře. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Pauza. Záda, na záda, takhle na lokty, na ty nohy, už, a střílej. Propni špičku, těsně na zemi, už se nezakládej, a střílej, že je to obřiška, to je na spodním příkovnici, ano, já vím, že to bolí, hezky dává, počko, už je ještě, je to 20 sekund, no to vydrží. Čára, honem, vstávej! A jdem, hop! Můžete připravit cvičení koordinační, až budete v žácích, ve starších, mladších, na žebu. Já musím dělat děti kolik cvičení. Pojď, pojď, hubej! Mám ještě, aby vstál. Pauš, máš 10 sekund, tak ti stačí. Pořád musí vletat. Teď skončila hudba, teď máš do tvoje pauzu. No, pojďme rovnou na čtyři, a jenom zadní, pravá ruka, levá noha, před sebe se koukej. Prčko, vatání, těžko. Tak, hezky, super. Dobře, no vidíte, už vám to jde. Zkus to udržet, ruku před sebe, ne stranou, před sebe. Dobře, pauza a bude druhá, do protivky, jo? Dobře, máš minutu pauzu a pojedeš poslední kolo. Teď už to bylo, toto kolo bylo nejlepší.